Tak točila jsem ještě film Dař Bujan a Pandrhola, tam jsem hrála manželku Bobby Švarce, který je nemocný, že tam byl ten smrťák, pan Lohnický, který vždycky jako už, že někoho zabije, no a tam vždycky tam byla rada porada, co má se udělat, aby prostě ten smrťák ho nevzal. Takže tak to byla taková příjemná role. Já nevím, jestli jsem už byla. Myslím, že jsem byla už u pana Bericha v divadle. Tak jsem hrála tuhle tu manželku a bylo to strašně, strašně příjemné.